Ahoj, tady Martin Kau. Dneska vám ukážu naši kabinu na Spengler Cupu. Je tady u nás skvěle postaráno, kustodi. Každý trénink nebo zápas nám dají tady ovoce, pití, pásky, takže nic nám tady nechybí a je dobře u nás postaráno. Tady sedím, tenhle turnaj. Vlastně vedle mě sedí náš kapitán Lukáš Sedlák a naše nejnovější postava Libor Hájek, takže na to si určitě nestěžu a on je vlastně jedno vedle, koho bych seděl. Teďka vás mám do další místnosti, kde se předvíkáme. A tady se nacházíme v předvíkárně, kde asi není extra nic speciálního, ale máme tady masážní stůl, kde nás Mandy namasíruje před zápasem a jsou tady s námi trenéři, videokouč, kde během zápasu stříhá videa pro trenéry. Ještě vám ukážu cestu na led a hokejky. Pojďte za mnou. Tak pojďte za mnou, ukážu vám cestu na stadion. Máme to fakt kousíček, takže to je super a arena je moc krásná. Nevím, jestli je celá ze dřeva, ale vypadá to, že jo. Je tady skvělá atmosféra, všichni si to užíváme a věříme, že zítra zase vyhrajeme. D plus D Elektromont. Komplexní realizace elektromontážních prací a výroba rozvaděčů. Hrdý partner Dynama Pardubice.